motivace, hybná síla psychického charakteru, která uvádí do pohybu lidskou činnost. Avšak nejlépe podle mě motivaci vystihl Steven Pressfield. V určitém okamžiku se bolest z nečinnosti stane větší než bolest z dělání dané věci. Jestli dostávám nějaký dotaz často, tak je to, jak se motivovat. Třeba k učení nebo k nějaké práci. Některé dny jsou prostě super. Jde vám to, cítíte motivaci a nic není problém. Ale mnohem častěji motivace chybí. A ať už děláte cokoliv, nedovedete se motivovat. V tomto videu vám poskytnu tak trošku jiný pohled na motivaci a vybavím vás mnoha užitečnými typy, které vám pomohou být den co den motivovaný k dělání čehokoliv. Sledování motivačních videí, čtení inspirativních citátů a poslouchání motivačních žvástů vás nerozhoupe k akci. A pokud ano, tak motivace stejně po pár hodinách nebo pár dnech vyprchá. Hodně lidí si neuvědomuje, že motivace se dostaví až tehdy, když s něčím začnete. Ze všeho nejtěžší je začít. Jakmile se rozběhnete, motivuje vás to, abyste uběhli dalších pár metrů. Pokud začnete s nějakým projektem, máte tendenci ho dokončit. Ale vůbec nejtěžší je vyjít ven a rozběhnout se, nebo otevřít učebnici a začít se učit. Co doopravdy potřebujeme, není motivace, ale disciplína a produktivní návyky, které nám pomohou s jakoukoliv činností odstartovat. Jakmile už začneme, budeme inspirovaní svou činností a to nás bude motivovat v pokračování. Motivace je hrozně přeceňovaná a není ani z poloviny tak důležitá, jak si mnozí myslí. Profesionál versus amatér. Amatér je někdo, kdo čeká na motivaci. Někdo, kdo něco dělá až tehdy, když přijde vhodná příležitost nebo vhodná situace. Profesionál si prostě sedne a pracuje. Den co den. Bez ohledu na to, jestli je inspirovaný, jestli cítí motivaci, jestli se mu chce nebo nechce. Skvěle to řekl autor knihy Atomické návyky James Clear. Amatéři čekají, až budou inspirovaní. Profesionálové si sednou a makají. Každý, naprosto každý, pocituje čas od času odpor k náročným činnostem. Ať už je to učení, cvičení nebo třeba psaní. A bohužel pro nás nikdy se to nezmění. Žádný motivační žvást, žádné motivační video vás nepřeprogramuje k tomu, abyste byli vždycky super nadšení pro těžké úkoly. Úsilí se podle mě nejvíce počítá tehdy, když něco děláte, i když se vám nechce. Pokud něco děláte jenom tehdy, když se vám chce, když máte náladu, když je vodná situace, nikdy se nestanete profesionály. A pod profesionál si prostě nepředstavujte něco jako profesionální hráč golfu nebo profesionální hudebník. Profesionál může být naprosto každý. Třeba student, který se každý den donutí učit nebo každý den se donutí udělat něco, co má udělat k tomu, aby dosáhl úspěchu. Profesionál může být i bloger, který každý týden sedí u svého počítače a napíše jeden nebo dva články, bez ohledu na to, jestli má inspiraci a jestli se mu chce nebo nechce. Nestačí spoléhat na motivaci. Ta je vzácná a prchavá. Profesionálové spoléhají na systémy, návyky a denodenní disciplínu, která jim pomáhá překonat odpor, nebo jak by řekl někdo jiný, nedostatek motivace. V následující části videa si řekneme, jak se stát profesionálem, který něco dělá i tehdy, když se mu nechce, není inspirovaný a vůbec nemá náladu. Tipy, jak se motivovat. Motivaci si naplánuj je prokázáno, že pokud si něco naplánujeme, zvyšuje to šanci, že to skutečně uděláme. Pokud si do svého diáře dolar napíšu, že zítra v 9.00 budu psát, tak budu psát pravděpodobněji, než kdybych si jenom řekl, že no někdy v průběhu týdne bych měl napsat video o tom, jak se motivovat. Mnoho úspěšných lidí má návyky, díky kterým se nemusí rozhodovat a prostě dělají, co je potřeba. Třeba spisovatel Haruki Murakami vstává každý den ve 4 ráno a potom 5 hodin píše, no a pak si jde zacvičit. Nebo třeba Emanuel Kant chodil každý den o půl třetí na nějakou dlouhou procházku, aby rozjímal o své práci. Ostraňte ze svého života nejednoznačnost. Na přesné hodiny si plánujte, co budete kdy dělat. A garantuju vám, že díky tomuto přístupu toho zvládnete více než kdy dříve. Nespoléhejte jenom na svoji momentální motivaci a pevnou vůli. S tím moc daleko nedojdete. Když neplánujete a nevíte, co přesně budete kdy dělat, tak existuje v průběhu dne tolik rozptýlení a výmluv, které vás mohou dostat z cesty. Nebudete dělat to, co je pro vás důležité a podstatné, nejbrž vaše pozornost ukradou povrchnější a méně důležité činnosti. Nejlepší je z důležitých činností vytvořit návyky, které se pravidelně opakují. Tak například od půl deváté do půl desáté se čtete, od česti do sedmi se každý den v průběhu pracovního týdne učíte. Inspirujte se Murakamem, Kantem a dalšími slavnými. Velmi dobré může být také pravidlo, když tak. Když si vyčistím zuby, tak použiju mezizubní kartáček. Nedostatek motivace většinou není nic jiného, než absence plánu. Startovací rituál. Nejhorší je se přinutit a začít. Jakmile už začneme, většinou to není tak hrozné. Abychom překonali tu největší překážku, začít, musíme si začátek co možná nejvíce usnadnit. V tom nám může pomoct startovací rituál. Startovací rituál musí být tak snadný, že neexistuje šance, abyste ho neudělali. Nepřišli s nějakou výmluvou v hlavě, že to nejde a odložili to na později. Například James Clear začíná psaní tím, že vypije sklenici vody u svého počítače. Vypít sklenici vody je opravdu jednoduché. Nevyžaduje to žádné úsilí a nejde to neudělat. Podstatou rituálu je, že vás přiblíží k vykonání daného úkolu a časem si ho mozek spojí s danou činností. Takže jakmile dokončíte rituál, bude pro vás naprosto to přirozené začít s tím těžkým úkolem, třeba s psaním. Pokud hledáte motivaci k cvičení, tak neudělejte nic jiného, než že zavedete malý startovací rituál. Převléknete se do sportovního. Rituál vás o malý kruček přiblíží k cvičení. A někdy nepotřebujeme nic jiného než malý kruček. Svou verzi startovacího rituálu dělejte před každou těžkou činností, ke které se potřebujete namotivovat. Tak třeba pokaždé, než se budete učit, si připravte všechny učebnice na stůl a vypijte sklenici vody. Mozek si časem tento rituál spojí s učením. Takže když budete mít vypitou sklenici vody a připravené učebnice, bude pro vás naprosto přirozené se začít učit. Malý rituál vám pomůže s úkolem bezmyšlenkovitě odstartovat. Mozek si ho někde na podvědomé úrovni spojí s danou činností a žádnou motivaci nebudete ani potřebovat. Uvědom si, co tě čeká. Často nám motivace chybí, protože se bojíme toho, co nás čeká. Ale jak sami dobře víte, mnohdy to není tak strašné, jak očekáváme. Než se do něčeho většího pustíte, uvědomte si, co všechno daný úkol zahrnuje. Získejte nadhled. Když víme, do čeho jdeme, většinou se tak neděsíme a tím pádem se do úkolu pravděpodobně i pustíme. Před učením se na těžkou zkoušku nehledejte motivaci. Raději si sedněte a někde na papír nebo do Wordu si vypište všechna témata, která se musíte naučit. Pokud je před vámi nějaký velký projekt, rozdělte ho do menších projektíků, už nebudou tak stra strašně velké a hrozivé. Jakmile víme, do čeho jdeme, co všechno nás čeká, jistým způsobem si ulevíme. Dojde nám, že se to tak nějak dá zvládnout. Buďte nedokonalí. Přístup k perfekcionismu je dalším rozdílem mezi profesionály a amatéry. Profesionál si sedne, dělá svou práci, den co den, je mu jasné, že ne vždycky bude jeho práce dokonalá, že bude za něco stát. Ale uvědomuje si, že každý den se bude zlepšovat, pokud si sedne a bude makat. A že jednoho dne možná vytvoří něco skutečně výjimečného. Naopak amatéři se do práce nepouštějí, pokud si nemyslí, že bude dokonalá, stoprocentní. Pořád čekají na vhodný okamžik, na vhodnou příležitost. Spoiler, ale ten nikdy, ale opravdu nikdy nepřijde. Nejlepší okamžik, nejlepší příležitost je právě teď, tady a teď. z dokonalostí nevede Nikam jinam než k nekonečné prokrastinaci. Ne všechno, co kdy vytvoříte nebo uděláte, bude dokonalé a skvělé. Ale pokaždé, když se odhodláte něco udělat, se zlepšíte a o malý kousíček se přiblížíte svému cíli. I ti nejlepší začínali pravděpodobně tam, kde jste vy. Ale tam, kde jsou dnes, se dostali hlavně zásluhou toho, že usilovně makali. I když jejich práce z začátku stála za nic. Když jsem začínal s blogem, psal jsem hrozně. Ale postupem času jsem se zlepšoval a dneska se ty články možná dají i číst. Kdybych čekal až na to, že budu dobrý v psaní, tak jsem ještě nezačal. Stejně tady na YouTube. Moje videa jsou hrozná. Nejde mi pořádně poslouchat, mluvím rychle, nejde mi rozumět, ale snažím se být profesionál, makat na sobě a neustále se zlepšovat. Kdybych čekal až na to, že budu dokonalý, že budu skvěle mluvit, tak s těmi videí taky nikdy nezačnu a tím pádem bych si nedovolil, abych se zlepšoval. Pokud toužíte fotografovat, začněte klidně s mobilem, i když budou vaše fotky nedokonalé. Nečekejte na to, až si koupíte nějaký drahý foťák a několik objektivů. Ne, své dovednosti můžete pilovat i s tím, co máte dnes. Jestli chcete mít svůj blog, začněte. Nečekejte na to, až budete umět dokonale programovat a psát články, které neobsahují ani jednu gramatickou chybku a dávají dokonalý smysl začněte a v obojím se zlepšíte rychleji, než kdybyste jenom čekali na to, že se nějakým zázrakem zlepšíte a bude to najednou dokonale. Nelpěte na optimalizaci všeho možného ještě předtím, než s něčím začnete. Pracujte každý den s tím, co máte, ať jsou to vaše dovednosti nebo vybavení. Pokaždé, když si dovolíte být nedokonalý a pustíte se do práce, se o malý kousíček zlepšíte. A hlavně si někde uvnitř ve své hlavě dokážete, že jste typ člověka, který je ochoten Pracovat a makat i když se mu nechce. Dokonalosti se přiblížíte jedně tehdy, když uděláte mnoho nedokonalých věcí. Život je občas naprt. Na slovo motivace jsem v skutku alergický. Život občas stojí za hovno a ne všechno bude vždy jednoduché a snadné a vždy budete plní motivace. Často to bude těžké. Pomyslně vás bude bolet cokoliv udělat. Ale připomínejte si, že život je občas těžký, ale bolest je jenom dočasná. Třeba když se budete učit, tak se budete učit jenom hodinu, ale pak se budete moci ulevit. Už vás to nebude nějak víc mentálně bolet. Cvičíte jenom pár minut, pak ta bolest skončí a můžete si odpočinout. Nebo když píšete nějakou slohovku nebo článek, tak to psaní vás bolí jenom v těch chvíle, když píšete. Pak si můžete ulevit. Nikomu se snad nikdy nestalo, že by se po vykonání něčeho pozitivního, produktivního cítil hůře. I když bude ten úkol sebe těžší, sebe náročnější, když s tím skončíte, když ho dokončíte, budete na sebe náležitě hrdí a šťastní, že jste to zvládli. Psaní je některé dny opravdu náročné. Nejde mi to, trápím se, ale pokaždé, když vydržím tu jednu hodinu psát, jsem na sebe náležitě hrdý. Stejně to je i s učením. Když vydržím a učím se třeba hodinu v kuse, jo, taková poznámka, i mě učení někdy sakra nebaví. Ale když se učím průběžně, vydržím u toho, tak se na sebe náležitě hrdý, šťastný a vím, že mi to jedině prospělo. Odměny. Když se mluví o motivaci, většinou se narazí i na odměňování. Měli bychom se odměňovat, neměli bychom se odměňovat. Odměny chápejte jako půjčku. Celkově se dá říct, že půjčky nejsou moc dobré. Ale pokud umíte půjčky moudře využívat, můžou vám hodně pomoct. Avšak pokud uděláte jednu malou chybku, mnohonásobně za ní zaplatíte. Odměňujte se jedině za činnosti, které vás absolutně nudí a jinak byste se k ním nepřinutili. Pokud máte něco rádi nebo máte něco čas od času rádi, neodměňujte se. Může vám to danou činnost znechutit. Dětská, která si ve školce hrála s hračkou, kterou měli rádi a byli za to odměňováni, si s danou hračkou přestali hrát, když přestali dostávat odměnu, na kterou si zvykli. Aby byly odměny účinné, musí být opravdu odměnami, které vás skutečně potěší. Pokud vám někdo říká, že se k učení nutí tím, že si dává za odměnu čokoládu, ale vám čokoláda nechutná, tak to není vhodná odměna. Na každého funguje něco trošku jiného. Odměna by měla následovat okamžitě, bezprostředně po dané činnosti. A to by bylo z videa snad úplně všechno. Doufám, že jsem vás nesklamal. Žádné motivační řeči jste nedostali ani zázračné techniky, jak se napumpovat motivací. Namísto toho jsem vás vybavil radami, které vám pomohou se každý den skutečně k něčemu donutit a něco málo udělat. Víte, že profesionálové pracují pravidelně, i když se jim nechce. A právě proto jsou profesionálové. Protože na sobě makají každý den. Vytvořte si startovací rituál, který vás naladí na správnou vlnu a přiblíží vás k vykonání těžkého úkolu. Motivaci si plánujte. Když víte, co přesně budete kdy dělat, zvyšuje to šanci, že to skutečně uděláte. Nelpěte na dokonalosti. Zlepšíte se jedně díky usilovné dlouhodobé práci. Bolest je jenom dočasná a odměny jsou dobrým sluhou, ale špatným pánem. Pokud mě ještě neodebíráte, přihlaste mi odběr a zazvoňte na ten zvoneček, ať víte o každém dalším videu. Točím tady především o tom, jak se rychle a efektivně učit, nebo jak se připravit k maturitě, no a taky, jak být produktivní. Pokud vás zajímá tématika efektivního učení, mrkněte na mojí e-knihu, jak se efektivně učit nejen do školy. Já se na vás těším u nějakého dalšího videa. Mějte se hezky ahoj!